Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. A dneska tady máme takový speciálnější videjko, protože se blížíme ke 2000 odběratelům, tak jsem si řekl, že vytvořím další repaint a právě tady, jak můžete vidět, je to repaint brněnského dopravního podniku na autobus Iveco Urbanway 18M CNG. Je to konkrétně vůz číslo 2033. Takže dneska si tady ten repaint ukážeme. A v momentě, co už teďka sledujete tohle video, tak ten repaint máte na stažení dole. Takže jdeme na to. Zapomněl jsem ještě zmínit, že dneska teda pojedeme linku 78, pojedeme z Židenic, nádraží, do Modřické Olympie. Teď si tady ten autobus teda trošku ukážeme. Takže jak už jsem říkal, je to Iveco Urbanway 18M CNG, je to teda kloubový autobus. Máme tady číslo vozu 2033, vepředu můžeme vidět všechny propriety, které právě patřijou tady na tenhle repaint. Z boku máme tak tady třeba dopravní podnik města Brna, logo Brna a tak dále. Máme tady i tlačítka na ovládání poptávky dveří, ale to jsou pouze 2Dčkový textury, nejsou to žádný 3D modely, na to jsem si fakt jako teda netroufl. To máme samozřejmě i v zadní části vozu u všech dveří. Máme jinak tady takový ty reklamní letáčky na ten systém pípni a jeď, znaky CNG. Nevím, jestli to prostě sedí úplně 100% na ten autobus, který právě teďka jezdí v brněnských ulicích, konkrétně na ten vůz 2033, ale snažil jsem se podle internetu a podle fotek dostupných na internetu, tak jsem se snažil ten vůz jako přiblížit co nejvíc právě realitě. Tady vzezadu máme, jsem aj nabarvil právě tady ten grill toho motoru, nebo na tom krytu toho motoru, ty výdechy. Vzezadu tady máme taky všechny nálepky, Brno, CNG, tady máme prosím pustně a tak dále. Máme tady aj reálnou SPZ-ku. Když se přesuneme do interiéru, tak je tady taky pár změn. Máme tady přebarvený například tyhle tyče. Tady máme přebarvený ty sedačky. Jsou to samozřejmě úplně jiný sedačky, než se nachází v reálném autobusu dopravního podniku města Brna. Ale aspoň to barevné zpracování jsem se nějak tak snažil dodržet. Ve přední části vozu tady máme tyhle sedačky, které jsou koženkový a mají trošku jiný odstín, to je červené, takže jsem to zase trošku se snažil přiblížit. Tady máme třeba ještě tady ty opěrky, které by taky jakoby měly být z koženky. No prostě jsem se to snažil udělat trošku reálnější. Když se přesuneme do kabiny, tak tady se samozřejmě jako nic nezměnilo, to zůstalo všechno stejný. Jediný, s čím jsem si ještě pohrál, tak jsem udělal tady tu stopku. Už tam není takový ten francouzský nápis, ale je tam právě tady tahle stopka. Samozřejmě, když potom si někdo zmačkne poptávku nebo zmačkne tlačítko stop, tak se to rozsvítí tak, jak má. Když si tady ten autobus stáhnete, tak to nahrazuje některé ty věci tam nahrazují originální textury, takže je tam aj záloha právě těch originálních souborů, takže abyste si to když tak mohli vrátit zpátky. Jinak všechno je teda moje práce, všechno jsem si vytvořil za pomocí Marviho Discordu, kde najdete právě všechny tady ty různé nálepky a tak dále, všechno prostě tam je dostupný, takže určitě neváhejte se připojit na Marviho Discord, protože tam můžete pomocí jeho podkladů vytvořit fakt zajímavý repainty. Tak jo, takže my už máme, teď se podívám za úplně chviličku čas odjezdu, takže jdeme na jízdu. Tak, takže můžeme nastartovat, možná, jo, ještě musím vyřadit. Tak, paráda, už mě to startuje. Je to takový pomalejší, pořád to není úplně vychytaný ten Urbanway. Tak, je to samozřejmě teda Urbanway DLCčkovej, takže není to žádnej úplně nejlepší model na světě, ale je pojízdnej. Nějaký update tam jako proběhl od toho data vydání, takže si myslím, že to je v pohodě. No a jinak máme tady nejnovější verzi téhle mapky Brno-Líšeň, která vyšla docela nedávno a máme tady i reální hlášení, takže poslouchejte.
Zastávka Židenice nádraží. Máme tady reální hlášení, je to fakt paráda, úplně top. Akorát tady s tímhle autobusem to nefunguje úplně nejlíp, takže jak můžete si možná někdo všimnout, na Stream Decku mě tady přibyly 3 nový tlačítka a tím já právě ovládám, právě posunuju jenom jakoby přehrávač, ovládám přehrávač právě těch zvukových souborů, takže to není nějak svázaný s tou hrou, ale prostě si to tady ovládám manuálně. Ale aspoň něco pro účely toho videa, to úplně stačí. Příští zastávka, stará osada. Doufám, že to není nějak hlasitý, ale nemělo by být. Snažil jsem se to nějak nastavit tak, aby to bylo v pohodě. Tak a jdeme dneska teda linku 78 do Modřické Olympie. A linka 78 nám bude trvat, nebo to projetí té linky, tak nám bude trvat asi 46 minut, takže je to docela dlouhá linka. Jako určitě to není nejdelší autobusová linka v Brně, ale je to určitě jedna z těch delších, protože fakt teda není to žádná 20 minutovka, žádná rychlovka, je to fakt jako poctivá 3/4 hodinová linka. A když se nebudu nějak loadat a budu využívat docela slušný výkon toho autobusu, tak si myslím, že to dokážeme fakt za těch 46 minut projet. Jinak máme tady změny nějaký i na mapě. Máme tady samozřejmě už teda funkční tenhle semafor, ten ještě v minulé verzi funkční nebyl. Máme tady předělanou tady tuhle ulici, kdy už ta tramvaj má právě svý vlastní pruhy, nebo ano, je to vlastně samostatná tramvajová trať teďka tady. A auta tady teďka mají dva pruhy vedle sebe, takže už se to zase trošku přiblížilo k realitě. A hlavní novinkou tady téhle nové verze je linka 75, která už nekončí jenom v Obřanech, ale jede až do Bílovic, takže tu si určitě někdy taky projedem. Já jsem přemýšlel, že bych ji projel dneska, ale chtěl jsem vám už ukázat tady tenhle Urban Way, na který jsem docela dost hrdý. A myslím si, že to není vůbec nějaký škaredý repaint. Není to samozřejmě na úrovni třeba jak měl Marvy tu úpravu na ten Urban Way, protože ta byla úplně skvělá, přidávala třeba validátory, ty brněnský pomocí systému Pípni a jeď. Jo, přidávala třeba sedačky, ty originální, co tam fakt mají být v tom autobusu. Bylo to fakt jako věrný, bylo to prostě reálný. Tohle je pouze repaint a nějaký změny v tom interiéru se odehrály. Jak můžete vidět, tak třeba ta stopka se nám teď krásně rozsvítila, takže všechno funguje. S čím jsem si nedokázal teda pohrát upřímně, tak je barva právě fontu nebo textu na vnějších panelech. Tam teda bohužel jsem nedokázal najít způsob, jak mám ty panely nastavit, aby se zobrazovaly v zelené barvě. Takže jsem to nechal být a máme tam prostě klasický bílý. Jinak v komentářích jsem četl, že někdo, kdo mě sleduje, nějaký můj fanoušek, tak připravuje celý pack úprav na Urban Way. Takže na to jsem hodně zvědavý, ale i tak jsem si nenechal, jsem se nějak nechal zajít chuť na tady tenhle můj Urban Way. Zastávka, stará osada. Jinak v autobusech, který pěkně podporují právě hlášení, tak to hlášení funguje jako úplně úžasně. Jak říkám, bohužel tady ten Urban Way má takový svoje vlastní automatický hlášení zastávek, takže to tady prostě nefunguje úplně nejlíp. Tak. A já mám skoro 2 minuty zpoždění, takže můžu v klidečku úplně vyrazit. Příští zastávka Gajdošova. Zastávka je na znamení. Doufám, že to hlášení nebude dělat problémy. Já jsem ani nebudu vysvětlovat, jak jsem to nastavoval. Já jsem si musel do Stream Decku stáhnout nový plugin na ovládání programu VLC. Doufám, že tady kolega mě pustí. VLC je samozřejmě ten docela dobrý přehrávač hudby,
který si můžete volně stáhnout na počítač, a to VLCčko se právě dá ovládat přes ten Stream Deck pomocí toho pluginu, který jsem si stáhl do toho Stream Decku. A tak já akorát si přepínám právě ty skladby nebo ty zvukové stopy, na kterých jsou nahraný ty hlášení, takže funguje to fakt jako, je to úplně jednoduchý, ale vím, že to funguje na nějakých autobusech, tak se to dá prostě nativně přepínat ve hře a to hlášení funguje úplně krásně, takže jako paráda. Tak, sice tady máme zastávku na znamení, ale někdo chce nastoupit i vystoupit. Nějak předělal jsem si tady tlačítko na Stream Decku, právě to společné tlačítko na ovládání zadních dveří. Zastávka Gajdošova. Tak, můžeme vyrazit. Jinak jako jsem rád, že... Příští zastávka Dělnický dům. Že autor tady téhle mapky, tak tu mapu fakt jako neustále aktualizuje. To je jako úplně bomba. A aspoň máme nějakou mapu Brna. A teďka ještě s tím hlášením, to je úplně úžasný. Já třeba nevím, kde to hlášení jako se bere, jestli je to nějak oficiálně od dopravního podniku. A nebo mě jako napadlo samozřejmě, že to může být vygenerovaný pomocí AI. Protože to se dá v dnešní době. A ten zvuk pípnutí je podle mě někde veřejně dostupný, takže to není tak těžký ho třeba sehnat. Já už jsem kolikrát zkoušel právě tady pro tuhle mapku, že bych si vytvořil svoje vlastní hlášení, ale nějak jsem bohužel se k tomu nedostal, ale přes nějaký AI prostě čtecí programy by to šlo udělat. Takže nevím, jak to právě autor udělal, ale je to fakt jako úplná pecka, funguje to úplně krásně a jsem moc rád, že to tady v té nové verzi je. Je to dostupný na všech linkách, takže není to jenom třeba na té nejnovější, to jsem si teda původně myslel. Upřímně, že to bude jenom na té nejnovější, na té 75C do těch Bílovic, ale pak jsem zjistil, že to je fakt jako udělaný úplně na všechny linky to hlášení a to je úplná paráda. Tak, tady auta už zpomalují, takže já už asi jedu stejně na červenou, ale co se dá dělat, bohužel. Tady by měla být zelená šipka odbočovací, která tady bohužel v té hře není, takže to tady docela stěžuje právě to odbočení na ten dělnický dům. Tak, tady nám akorát padla červená, takže bychom mohli v intervalu té červené tady krásně obsloužit právě tu zastávku. Zastávka Dělnický dům. Doufám, že někdy nezapomenu to hlášení posunout. A taky doufám teda, musel jsem samozřejmě ve složce s hlášením, tak jsem to musel seřadit ty zvukové stopy, jak jdou za sebou. Takže doufám, že mám všechno úplně v pohodě, že tam nebude nějaká chyba, protože jestli jo, tak to bohužel nebude moc dobře fungovat. Příští zastávka Julianov. Zastávka je na znamení. Zastávku na znamení můžu obsloužit tak, že to hlášení akorát zmačknu dvakrát po sobě, takže myslím si, že jo, Julianov už je tady. Jsem zapomněl, kde je ta zastávka. Je tady hrozně blízko od toho dělnického domu. Zastávka Julianov. Tak, otevírám pořád i ty zadní dveře, protože samozřejmě... Aha, teď se nám tady nějak nechtěli zavřít třetí dveře, nevím proč. Protože samozřejmě normálně bych příští zastávka otevíral zadní dveře furt. Zastávka je na znamení. Ale s výstupem a nástupem cestujících zadních dveří tady u tohohle modelu, tak to jsem si nějak nedělal prostě nějakou těžkou hlavu, takže ani jsem to nějak neskoušel si to naskriptovat nebo upravit, na to jsem se vykašlal, to bych asi nezvládl. A určitě by to nějak šlo, protože jsem viděl u youtubera, myslím, že se jmenuje Kotna, tak on si tam naskriptoval právě to,
to nastupování a vystupování na zadních dveřích a to teda jako je pecka, ale já nevím jak na to, tak jsem se do toho radši ani nepouštěl, ještě bych si ten autobus celý rozdrbal. Tak, malá Klajdovka se nachází tady. Tady hned za tou zatáčkou. A já možná potom budu muset si zapnout tady navigaci, protože přesně nevím teďka tady v těch částech, kde přesně tady odbočujem kam, ale třeba to najdu. Jako Brňák bych se tady měl jako vyznat, no. Zastávka Malá Klajdovka. Tak, paráda, všechny dveře se zavřely. Příští zastávka Čejkovická. Zastávka je na znamení. Tak, a já si myslím, že pojedem doleva. Ale radši se podívám, jasně 78 doleva. Tak to je pohodička. Já pak jako už budu vědět cca. Od náměstí Karla IV. Tak jako vím, kudy jedu, ale... Tam jelo auto. Ale tady prostě v těch Vinohradech tak moc... Jo, díky. Super. Tak tady v okolí těch Vinohrad tak se moc nevyznám, no. Pak hlavně se těším do Chrlic samozřejmě, protože... Tam jsem vyrůstal a chodil jsem tam do školy, takže to tam fakt znám. A zajímá mě, jestli se nějak třeba změnilo okolí brněnské Olympie nebo modřické Olympie. To uvidíme. Zastávka Čejkovická. Protože vím, že ta Olympie tady není moc pěkně udělaná, ale můžeme být rádi, že vůbec nějak tady je. A že ta 78 tady si můžeme projet, to je jako pecka. To ne, že ne. Příští zastávka Bořetická. Zastávka je na znamení. Tak, teď tady máme dost zastávek na znamení, teda po sobě. Tady jsem vždycky jezdil i s autoškolou, si pamatuju. Ty ale jestli... Budeme tady vybírat všechny zastávky na znamení, tak to zpoždění bude bohužel velký. Zastávka Bořetická. Jako s autoškolou tady jezdí skoro každý, no, tady v těch místech. Kdo dělá v Brně přímo autoškolu, tak tady do těch míst se žáci hodně berou, protože tady je to docela těžký. Příští zastávka Mutěnická. Zastávka je na znamení. Tak, já se jen podívám, Mutěnická, dobrý. Já občas sem tam budu kontrolovat, jestli fakt ta návaznost těch zvukových souborů na to hlášení, tak jestli má dobrý postup, protože fakt z toho mám trošku strach, že tady v půlce jízdy, kdy samozřejmě tady půl hodiny už u toho třeba budu sedět, a že v půlce jízdy zjistím, že mě třeba nenavazuje na sebe dobře, no ale tak... Budu držet pěsti sobě, že jsem to udělal dobře. Zastávka Mutěnická. Jo, mohl bych takhle odbrzdit ještě. Příští zastávka Pálavské náměstí. A já jsem třeba ani nevěděl, že ta aktualizace nějak vyšla. Ona vyšla myslím 27. července. A samozřejmě já jak jako často nenavštěvuju ten web právě těch, nebo ty stránky toho projektu, tak o tom úplně jako nevím. Ale sem tam se právě podívám. A teď jsem se tam náhodně podíval a říkám, je aktualizace tady z července. Tak tu ještě nemám, takže tu musím stáhnout. Zastávka Pálavské náměstí. A ještě jsem tak udělal, protože kdybych ten autobus tvořil třeba o týden nebo o 10 dní dřív,
a pak tady vyšla ta aktualizace právě s tím hlášením, tak bych byl trošku naštvaný, ale takhle se to povedlo. A proč se teďka zavřeli jenom ty zadní dveře? Nevím, občas to asi bude blbnout. Takže to musím občas takhle zkontrolovat. Příští zastávka Bzenecká. Zastávka je na znamení. Bzenecká je teďka, jo? Aha, asi jo. Ani nevím, kde ta Bzenecká je, protože tady vím, že za rohem je nějaká zastávka, ale nevím, jestli je to ta Bzenecká. Já se radši jako podívám. Ale jo, fakt je to ta zastávka. Tady jsou ty zastávky strašně blízko, tyjo. Na jednom kilometru tady je tolik zastávek, to je jako strašný. Zastávka Bzenecká. Tak vypadá to, jestli to zavřelo všechno v pohodě. No právě tady to tlačítko na zadní dveře, to mám na stream decku nastavený jako multiakci. Strnadova. Zastávka je na znamení. A ta multiakce právě způsobuje to, že ona v jeden okamžik zmačkne právě víc kláves nebo udělá víc akcí prostě, který si tam nastavím na jedno stisknutí tady právě té jedné klávesy. Takže já jsem si tam nastavil, že ona vlastně udělá 3 stisknutí na fyzické klávesnici. Prostě zmačkne 3 klávesy, jak kdyby. Tak tady jdem určitě doprava, že jo. Já se radši jenom přesvědču, abych fakt nejel zase někam špatně. Takže právě možná někdy se ty tlačítka nezmáčknou úplně dobře, že to třeba dobře nezafunguje ta multiakce, proto se mě ty dveře občas nezavírají. Ale jinak jako to funguje docela spolehlivě, takže... Ale občas to asi budu muset zavřít myší, no, jak vidím. Tak, tady teda moc místa na stočení se s tím kloubákem není, ale... Asi se to nějak dá zvládnout, no. Jinak nepoužívám tady poptávku, protože samozřejmě tady ten poptávkový systém je takovej vadnej, protože tady je automatický zavírání dveří, což já úplně nemusím právě. Ještě když to samozřejmě snad žádný autobus v Česku nemá. Mají to samozřejmě tramvaje nebo šaliny. Už i v Brně to mají šaliny. Oni teda řidiči to ne moc jako používají. Ale šaliny to u nás mají a tramvaje. Ale u autobusů jsem si toho ještě jako nikdy nevšiml. Podle mě autobusy to u nás jako nemají skoro vůbec. Takže právě to nepoužívám, no. Ale vím, že v zahraničí to funguje jako docela spolehlivě. Ale u nás z nějakého důvodu to prostě není. Tak, zastávka Strnadova. Pardon, trošku mě přeskakuje hlas. Zastávka Strnadova. Takže doufám, že se vám tady ten autobus, co jsem vytvořil, tady ten repaint, že se vám bude líbit. Protože na internetu jsem prostě na stažení nenašel žádný brněnský repaint na Urbanway, takže jsem si říkal, no tak vytvořím si svůj vlastní, že jo. Příští zastávka Elplova. Zastávka je na znamení. Protože už s tím nějaký zkušenosti mám, ale teda musím říct, že na ten Urbanway se ten repaint dělá fakt jako těžko. Nebo těžko. Je to tam takový, nemá to takový smysl všechno, všechen ten postup právě, jak třeba u těch Solarisů od Ivo. Tam je to prostě to dělání toho repaintu je úplně skvělý. A zvládne to jako každý. Ale tady na ten Urbanway, tam je takovej, není tam moc dobře vysvětlený, plno věcí. Člověk si musí nějak tak sám všechno pozjišťovat, třeba z ostatních repaintů, kde co a jak vzít, kde se co barví a tak dále. A třeba plno věcí, i když jsem to dal jako určitou součástí tady tohle repaintu, tak mě nešla nastavit, takže jsem to musel přebarvit v té kmenové složce se všema texturama tady tohle autobusu.
takže proto některé ty soubory vám nahradí, ty, co si stáhnete ode mě, tak něco vám prostě nahradí ty originální textury, tak proto tam přidávám i ty zálohované soubory, no. Tak, pokud se nemýlím, tak sjíždíme tady, nebo ne? Tak jako asi ne, ale já teda radši se... Já si myslím, že jo, ne. Ta navigace tady totiž jako nějak trošku chybí. 78 tady samozřejmě. Jo, tady chybí navigace. No, jo, Elplova. Tak, teď musím zabrzdit. Teď rychle šlápnu na ten plyn. Ale co si tak všímám, tak tady vznikl nový jakoby ten odbočovací pruh. To je sice fajn, ale není tady ta navigace. Mě to nějak tak jako trklo, že vím, že někde tady doprava jsem měl odbočovat. Ale nevěděl jsem, že to teda tady nebude nějakým způsobem označený, no. Takže bacha na to, co tady budete jezdit na 78. Zprava nám jede teda hodně aut. A teď tam teda vůbec nic nevidím. Tak, zleva dobrý. Tam bylo ještě třetí auto, ne? No, asi ne. Jinak tady ty modely toho Urban V máte samozřejmě, jsou dostupný k zakoupení na Steamu. Jestli za to stojí, tak spíš ne. Zastávka Elplova. Spíš ne, ale bohužel, když si chcete prostě zajezdit s Urban Vejem, tak vám de facto nic jiného nezbývá, než si právě to DLCčko s těma Urban Vejama koupit. Není to úplně levný, myslím, že to stojí nějakých 18 euro, což za takhle nedodělaný model je fakt hodně. Příští zastávka Horníkova. Zastávka je na znamení. Já teďka právě strašně moc žiju pořád těma Solarisama od IVA a tam samozřejmě ta hodnota za těch pár euro, co si koupíte, to předplatný na to na tom, ne Hero, na tom druhým teď nevím, na tom druhém serveru, tak co si koupíte to předplatný a pak si můžete pomocí přístupu na Discordu právě koupit nebo stáhnout ty Solarisy, tak jako ta cena je úplně boží, jo. Ale pak se podíváte tady na ten Urban Way, který prostě z části nefunguje, nebo tady funguje většina věcí tak jako vadně, tak těch 18 euro je teda fakt hodně peněz, no, za ten model. Zastávka Horníkova. A co se dá dělat, no? Zase můžeme být rádi, že vůbec tady nějaký Urban Way máme. Já si pamatuju, že jsem tenkrát ty novinky ohledně toho Urban V strašně moc sledoval na Nerosiho stránce. Nerosi je právě ten vývojář tady toho modelu. Příští zastávka Podbělová. Zastávka je na znamení. A tyjo, to se mi zdá nějaká... Jo, fakt Podbělová, ok. Zatím fakt to hlášení mám dobře nějak tak seřazený po sobě, takže dobrý. No jinak já jsem teda ten vývoj tady těch Urban Wayů sledoval tenkrát na těch Nerosiho stránkách a já jsem si teda nejdřív myslel, že to bude nějaký model zadarmo a pak až se myslím oznámilo, že to právě bude součást nebo že to bude samostatný DLCčko na Steamu a nebo na Aerosoftu dostupný za nějaký peníze. No tak nezbývalo mě samozřejmě nic jiného, než si to koupit, že jo, když člověk chce prostě jezdit s Urban Wayem, tak bohužel fakt nic jiného nezbývá. A oni třeba jako modelově, texturově, tak si myslím, že ty autobusy jsou docela dobrý, ale prostě ta funkčnost, jo. Vyšly na to, myslím, dvě aktualizace. A pořád nespravili u těch, myslím, CNG verzí, ale jenom to dlouhý startování. Tady fakt musíte držet to tlačítko na startování asi 5 vteřin, než ten autobus vůbec jako nastartuje, jo. Je to takový zvláštní. Z začátku tady byla i ta jiná obrazovka, kde si nastavujete právě tu linku, ale ta je tady docela dobrá, protože vám krásně ukazuje, kde jako jste, jo, pomocí té vlastně šipky. Takže jako není to úplně špatný
ale nemá vůbec jako žádný možnosti nastavení. Je to úplně jako klasická, hloupá, jenom takovej informační displej, řekněme. Zastávka Podbělová. Vy si tam ani nějak nenastavujete linku. Tam akorát stačí, že si zadáte vlastně, nebo nastavíte si jízdní řád normálně v OMSI menu. A pak jenom odklikáte na té obrazovce pokračovat, ani nemusíte vyplňovat žádný údaje o lince nebo o trase a rovnou se vám to automaticky nastaví, jo. Příští zastávka Molákova. Zastávka je na znamení. Takže je to prostě takový hloupej systém. Tady máme jakoby nějakou kasu na tisk lístků, ale taky to moc nefunguje. Prostě já to radši nechávám být. Lístky tady vůbec v tom autobusu neprodávám. Jenom si nastavím ty panely a to je tak všechno. Ale jako je tady docela poměrně dost setvarů, co se dají nastavit. Setvary jsou vlastně nějaký třeba verze různých částí, které si nastavujete při tvorbě nějakého repaintu. Zastávka Molákova. Takže to je docela dobrý zase. Není to nejlepší, ale něco tady se nastavit dá. Příští zastávka Jírova. Jo, třeba se tady dá nastavit, že nemáte na střeše vůbec žádný klimatizace, nebo jenom klimatizace u řidiče, anebo je tady vlastně klimatizace v celém voze, což já tady mám třeba nastavený, protože ty klimatizace tady jsou na reálném Urbanwayu brněnským. Tak, zastávka Jírova, teď nevím, jestli je už tady. Nebo to asi bude až tam dál, jo, až tam dál. Tady nám končí i trolejbusy. A je tady teda poměrně dost lidí. Tyjo, hodně lidí tady nastupuje. No, on je to tady takový přestupní úzel, no. Končí tady i nějaký meziměstský linky. Zastávka Jírova. Takže tady chvilku si postojíme, než nám všichni nastoupí a vystoupí. Já se teda mimochodem podívám, mám 4 minuty zpoždění. Vidím to někde i tady, nebo ne? A když si tady dám takhle češtinu, je to takový divný, jo, vidíte tady prostě, tady není ani jako nějaký nastavení. Tady vidím, že mám teda 4 minuty zpoždění. A je to prostě takový zvláštní celý, no. Takže pak si musíte prostě sami zvážit, jestli vám to za to stojí utratit nějakých těch 18 euro na Steamu. Jo, což máme necelou 500. Příští zastávka náměstí Karla IV. To si prostě každý musí zvážit sám. Protože když chcete prostě jezdit s Urbanwayem, tak vám prostě nezbývá nic jiného. Žádný jiný Urbanway je dostupný zadarmo nebo za nějakou nižší částku nejsou, takže... Takže bohužel. Škoda, že nefungovala už ta Marviho úprava. Protože jinak bych ten autobus vzal víckrát na video, ale bohužel už po nějaké aktualizaci ta úprava byla nefunkční, protože se prostě změnily nějaký dispozice modelu a Marvy už to pak neupravoval, což jako to já se nedivím. To je logický, protože s tím samozřejmě bylo hodně práce, s tím modelem jako takovým, nebo s tou úpravou, a pak ještě to upravovat na nějakou další aktualizaci, tak to samozřejmě chápu, že se Marvy mu nechtělo, ale je to škoda, no. Protože já jsem ten autobus vlastně vzal na video jenom jednou, když vyšel, tak jsem s ním hned natočil video a pak už jsem to nestihl, no. Tak, tady nezastavujeme, my zastavujeme až za rohem. Tady jsme teďka projížděli kolem konečné zastávky Šalinové linky 8. Tak, tady je docela prudký odbočení,
pro ty kloubáky. To je takhle i v reálu tady samozřejmě. Zastávka náměstí Karla IV. Tak, teda máme pěkně plný autobus. Tady vidím, že máme normálně i kameru. Takže dá se tady sledovat i ten prostor těch zadních dveří. Tak, můžeme zavírat a můžeme teda jít dál. A ty dveře se zavírají třeba docela pomalu, ty zadní. Ty přední jsou docela rychlí, ale ty zadní jsou fakt takový pomalejší. Příští zastávka Karolíny Světlé. Zastávka je na znamení. Teď jsem chtěl říct, jestli třeba teď náhodou už si konečně vyzkouším to přepnutí té zastávky na znamení, ale jak vidím, tak bohužel tady budeme fakt furt zastavovat. A to máme tady teďka nastavenou neděli. A v neděli tady jede o tolik lidí. Zajímavý. Tak, nechce nám nikdo nastupovat, ale normálně tady zastavujeme. Zastávka Karolíny Světlé. Tak, můžeme pokračovat dál. Příští zastávka Muzeum dopravy. Zastávka je na znamení. A další zastávka na znamení, tak tady bych si už to třeba vyzkoušel, to přepnutí té zastávky. Ale uvidíme samozřejmě. Zatím to nikdo nezmáčkl, uvidíme, jestli tam někdo bude stát. A já tam někoho vidím, no bohužel. Ach jo, já si to fakt asi nevyzkouším. Zastávka Muzeum dopravy. A to hlášení je fakt parádní. Protože vím, že třeba na mapě Fiktivní Brno bylo taky vlastně reálné hlášení. Zase se tam nezavřeli dveře. Tam bylo taky reálné hlášení, ale to ještě bylo to staré hlášení od té paní, která zase nevím, jako jak se jmenuje. Jo. Příští zastávka Letecká. Zastávka je na znamení. Takže to ještě bylo to staré hlášení a právě tohle už je to nový, který je asi od roku, já nevím, 2015, něco takového. Už docela dlouho tady je. Pro mě to bylo v Šalinách, pak až se to dalo do autobusů a do trolejbusů. Takže tady to hlášení už je s náma poměrně dlouho. Tady bacha na přednost prava. Nikdo nejede, dobrý. A je takový moderní, fakt jako takový svěží to hlášení. Takže já jsem za to hlášení rád. A ještě když tady teďka je na té mapce, tak úplně mě ta mapka teďka baví. Fakt jako jo. Zastávka Letecká. Tak, Letecká. Jo, je to dobrý. Asi to mám seřazený fakt dobře. Zastávka Holcova. Zastávka je na znamení. Ještě tady té mapce samozřejmě chybí nějaký to lepší propracování, ale to se teďka už s doplněním toho hlášení dá tak jako trošku odpustit a myslím si, že tuhle mapku si zajezdí hlavně obyvatelé Brna, nějací prostě fanoušci brněnské dopravy a tak dále. A ona, i když je taková jako není tak detailní samozřejmě vůbec, tak zastávka Holcova. Jako pořád dokáže ta mapa hodně nabídnout. Je tady hodně linek, jsou tady myslím dvě řiditelné tramvajové nebo respektive šalinové linky. Máme tady linky pro trolejbusy, autobusy, noční linky, jo, takže si můžete i zajezdit vlastně noční rozjezd,
což je pro Brno fakt jako takový typický. Příští zastávka Malečkova. Zastávka je na znamení. Je tady toho fakt jako hodně, hodně nabízí ta mapka. Můžete do Sokolnic příměstským autobusem, příměstskou linkou, na sever i Brna. Ty linky jsem některý i točil, takže fakt jako... A ještě s příchodem toho hlášení, tak můžete ode mě očekávat jako víc videí tady z téhle mapky. Určitě si dáme tu nově aktualizovanou 75, na to se jako fakt těším do těch Bílovic. Ani nevím, jak je to z těch Obřan pak daleko do Bílovic. Toto já se musím přiznat, že to fakt nevím. My jsme samozřejmě už si tady na tomhle kanále ukazovali tu linku do Obřan, jak právě z Obřan, tak do Obřan, oba dva ty směry. No a teďka se to posouvá až do Bílovic, takže na to jsem hodně zvědavý. Jo, a jak říkám, není ta mapka tak detailní, ale pořád Brňáci tady dokážou poznat právě hodně částí právě z toho reálu, takže to je super. Tak, doufám, že paní bude nastupovat, že jsem jako nezastavoval zbytečně. Zastávka Malečkova. Tak, otevřu jenom ty přední dveře. Příští zastávka Slatina Rozcestí. Zastávka je na znamení. A pokud se nemýlím, tak tady musím se držet teda v levém pruhu. Ten pravý, to je jenom zkratka na tom kruháču, anebo ne? Tak asi ne, tak já si dám do pravýho teda. Ale jo, je to zkratka na ten první výjezd, takže... A ten kruháč je taky předělaný teda. Vypadá, že je takovej... Je větší, se mně zdá. A takový ty kužely právě, který tady ohraničují ty pruhy, tak to tady rozhodně nebylo. No zajímavý. Zastávka Slatina Rozcestí. Ze Slatiny už to do té Olympie není zas tak daleko. A teď nám tady začaly padat příští trošku FPSka. Zastávka Krejčího. Zastávka je na znamení. Ale tady v tomhle úseku si to pamatuju. A i když jsme tu 78 jeli minule, tak tady prostě v tomhle úseku, nebo jsem si to jenom projížděl, myslím mimo kameru, tak v tomhle úseku mě vždycky padaly trošku FPSka, no. Tady prostě bohužel asi je fakt jako hodně objektů, který prostě se načítají do té paměti, takže tady je to jako i horší. Tady to je takový složitější odbočení, takže na to bacha. Tady máme takhle hned zastávku za tou zatáčkou. Teda ty FPSka jsou takový nepříjemný. Zastávka Krejčího. Tak, parádička, můžeme pokračovat v jízdě. Příští zastávka Přemyslovo náměstí. Zastávka je na znamení. A já si myslím, že tady teďka zajedu k té zastávce Přemyslovo náměstí a že už se mě právě odnačte nějaký ten tile, který byl prostě tady vzadu a který dělá právě tady ty dropy těch FPSek a že se to za chvilku zlepší. Mám takový pocit, že tady za křižovatkou někde ten drop přestane, no. A je to fakt pro oči takový nepříjemný. No, a už je to lepší. No, už je to skvělý. Parádička. Prostě ten úsek je tady nějaký náročný, no, bohužel. Zastávka Přemyslovo náměstí. Třeba i si autor do budoucna s nějakou optimalizací pohraje
To by bylo docela dobrý. A to já mám docela ještě silný počítač a nedovedu si to představit na slabším počítači. Příští zastávka Křehlíkova. Zastávka je na znamení. Tak, zase tam někdo stojí, tyjo. Fakt jako my jsme zatím museli zajet na každou jedinou zastávku, kterou máme v jízdním řádu. Zastávka Křehlíkova. Příští zastávka Hříbská. Zastávka je na znamení. Tady teďka, když bychom odbočili doleva, tady na té světelné křižovatce, tak tady právě se dostaneme na brněnský letiště. Tady jsem jednou jel mimo kameru, právě jsem se projížděl tou linkou 78, mám pocit, ještě v nějaké starší verzi. A tady jsem na té křižovatce stál strašně dlouho. A prostě se to tady nehnulo, bylo tam nějak zaseklý nějaký AIčko. A tady ta křižovatka je taky předělaná, tyjo, teď tady koukám, jo, je to předělaný, to je nový. Tyjo, to je pěkný, ale... Zastávka Hříbská. Protože se tady občas jako bylo takovým zvykem, že ty křižovatky prostě neodpovídaly reálu, co se týče třeba uspořádání těch jízdních pruhů a tak dále. Ale teda tohle vypadá hodně dobře. To je tady komplet předělaný. To je super. Příští zastávka Slatina, Závod. Zastávka je na znamení. A tady ten most je předělaný, jak vidím. Nebo možná ten tady byl. Asi tady byl. Ale jo, jako vypadá to fakt hodně pěkně. Jsem zvědavý hodně na tu Olympiu, jestli tam jsou nějaký změny. Po případě třeba i v Chrlicích, jestli byly nějaký změny, ale vím, že ty Chrlice byly docela jako pěkně udělaný. Jak semka jezdím do toho areálu na automičku, je tam samoobslužná automička, kde její majitel dovoluje a i právě používání vlastních mycích prostředků, takže je to úplná parádička a moc rád semka jezdím. Zastávka Slatina, Závod. Tak, hodně lidí tady vystupuje, tady je právě docela dost fabrik, kde pracuje dost lidí, takže se ani nedivím, že tady hodně lidí vystupovalo. Semka fakt jako cestuje hodně lidí. Příští zastávka Za křížem. Zastávka je na znamení. No, na zastávce Za křížem by teoreticky nikdo nemusel vystupovat ani nastupovat. To je fakt taková odlehlá zastávka od všeho. Tam jako není široko daleko nic. Trošičku dál jsou tam právě taky nějaký fabriky a tak dále, ale si myslím, že z těch fabrik spíš lidi dochází přímo do Tuřan na nějaký autobus, než aby šli tady na tu zastávku Za křížem, takže uvidíme, jestli tam někdo bude stát a třeba už konečně si vyzkouším, jestli fakt funguje ten double tap na to tlačítko a přepnu si tak krásně tu zastávku na znamení. Já jsem to jako zkoušel, takže by to mělo fungovat, ale chci to zkusit tady takhle na video. Tak, tady jsou docela prudký zatáčky. Nalevo můžeme vidět brněnský, respektive tuřanský letiště. A já mám takový pocit, že nám tady nikdo nestojí na té zastávce. Teda jestli tohle... Ne, to není. Takže to přepneme. Příští zastávka Hanácká. Zastávka je na znamení. No, funguje to úplně parádně. Tady to esíčko taky musí být předělaný, tyjo. Já si myslím, že to tady vypadalo trošku hůř. Teďka už je tady nový asfaltový povrch v reálu. A i přes celý Tuřany mám pocit. Tady ten povrch se kompletně rekonstruoval.
Tady můžeme vidět nějaký letadlo. Jsou tam vlastně ty menší hangáry a pak je tam právě to místo pro ty velký dopravní letadla. Takže paráda. A tady jsme teda v Tuřanech. Tam byl i nějaký model právě toho radaru, který je teda trošku blíž, ale to vůbec nevadí. Jinak tady ty Tuřany nejsou úplně reálně zpracovaný. Tady by mělo být správně ještě víc zatáček. A je to celkově delší vzdálenost od začátku právě té obce. Ale tady máme stopku, dobře, tak já teda zastavím, ale to jsem teda zastavil trošku na hulváta. Ale je tady stopka, na to bacha. Tak a tady zastávka Hanácká. Fakt jsem nevěděl, že ta zastávka je teda na znamení, to mě docela překvapuje. Zastávka Hanácká. Aha, tady zastávka Hanácky. A ne, je to fakt Hanácká. Pak máme Chrlickou a pak už jedeme vlastně přímo do Chrlic, takže... Takže už se pomalu, ale jistě blížíme ke konci naší trasy. Příští zastávka Chrlická. Zastávka je na znamení. Tak, zastávka Chrlická. Zase hodně blízko právě té zastávky Hanácká. Zastávka Chrlická. A tam ještě asi někdo vystupoval. Já to ještě radši otevřu, já mám pocit, že tam ještě někdo vystupoval, že jsem někoho skřípl ve dveřích. A nebo asi ne, tak dobrý. Nikoho jsem neskřípl, je to dobrý. Tak, můžeme vyrazit. Příští zastávka u viaduktu. Zastávka je na znamení. Tady kdybychom pokračovali rovně, tak se dostaneme k zastávce Tuřany Smyčka, kde končí třeba linka 40. A dál to pak pokračuje právě směr Újezd u Brna, Sokolnice, nebo nejdřív jsou teda Sokolnice / Telnice, pak je tam Újezd u Brna, Otnice, Bošovice a tak dále, takže tímhle směrem třeba bychom se taky jednou dostali k nějaké lince. Je pravda, že do těch Sokolnic se už dá zajet a nevím ale, jestli tady ta silnic z těch Tuřan, jestli je právě celá zprovozněná nebo ne, to mě docela zajímá, jo. Ale žádná linka tam samozřejmě nevede, takže nemáme to jak úplně zjistit. Zastávka u viaduktu. Příští zastávka Chrlické náměstí. Tak, samozřejmě zastávka u viaduktu právě leží blízko tady viaduktu, pod kterým teďka projíždíme, a na viaduktu jezdí hlavně vlaková linka S2, která právě jezdí tady přes Chrlice, pak třeba do Brna, anebo právě do toho Újezda, nebo do Sokolnic a tak dále. A do Křenovic. Takže je to linka S2, kdyby někdo nevěděl. Tak, tady máme teda Chrlické náměstí. Zastávka Chrlické náměstí. Jinak kompletně nám tady chybí samozřejmě zastávky Modřice Decathlon a Modřice Mebelix, který právě leží
mezi zastávkou Zámecká. Příští zastávka Šromova. Zastávka je na znamení. Mezi zastávkou Zámecká a mezi konečnou Modřice Olympia. Ty tady úplně chybí. Třeba se to taky dodělá v nějaké další verzi. Protože tam je samozřejmě potřeba vybudovat celý ty obchody Decathlon, Mabelix a XXX Lutz, takže to není jen tak. Tak, tady zastávka Šromová. Na téhle zastávce jsem vždycky nastupoval a z druhého směru z Modřic vystupoval, když jsem jezdil do školy ještě, takže také je to pro mě taková nostalgie a jako jsem rád, že si můžu tady ty místa projet právě v nějakým simulátoru. To je úplná paráda. Tak, tady je Šromová. Linku 78 si já ještě pamatuju, když tam jezdili solo autobusy. Zastávka Šromová. Tak, tady vystupuje taky poměrně dost lidí. Že tahle zastávka leží samozřejmě blízko tady všech tady té hustě obydlené části. Blízko je tady i sídliště Chrlický, takže je tady prostě proč vystupovat. Příští zastávka Zámecká. Zastávka je na znamení. Ta Zámecká, tam se spíš jezdí kvůli biotopu. Takže ten biotop je tady docela teďka hodně navštěvovaný přes léto. Je to prostě místo docela dobrý, kam jako člověk může vypadnout právě v těch horkých letních dnech. A jinak ta Zámecká jako není moc využívaná. Je tam jedna firma, kolem které aj pojedem. Ale jinak jako ta Zámecká není moc využívaná zastávka. Tak, ale bacha, ten označník je tady tak jako docela neviditelný, ale je tady. Zastávka Zámecká. Teďka už v realitě tady jsou udělaný zastávkový normálně ostrůvky, vybetonovaný, je to tady udělaný fakt pěkně, to ještě tady ve hře teďka nemáme, třeba se toho někdy dočkáme. Příští zastávka Modřice Olympia. Tak a příští zastávka už je teda Modřice Olympia. Jinak tohle je ta firma, o které jsem mluvil. Je k ní udělaný teďka v realitě tady nalevo i takový chodníček. Dřív lidi chodili takhle u silnice a nebylo to vůbec bezpečný. Takže tam udělali chodník. A právě ty zastávky s těma ostrůvkama, takže je to úplně teďka jako parádně udělaný. Tak, opatrně tady najet. Tady vpravo právě máme ten Modřice, tu zastávku Modřice Decathlon a Mabelix. Nebo Modřice XXX Lutz, ne, Mabelix to je určitě. Takže jak vidím, tak ty budovy tady jakoby jsou, tady máme nájezd na dálnici. Takže ty budovy tam jako jsou, takže asi je to jenom třeba otázka času, kdy se kdy se dočkáme právě těch zastávek, který nám tady na téhle trase chybí. Ještě se takhle můžeme doprava podívat, jo, nějaký budovy tam jsou, takže asi se třeba něco rýsuje. Tady máme dálnici D2, pokud se nemýlím. Tak, tady je další nájezd na dálnici, akorát na ten druhý směr. A tady už máme právě KFCčko. A máme tady takhle sjezd právě k té Olympii. Rovně bychom pokračovali na Modřice. Tak, tady klasicky u Olympie je docela dost prudký pruhy, nebo zatáčky teda. Tady ten kruháč sice je, ale vy, když jedete tady, jsou prostě ještě zvlášť udělaný dva pruhy vedle sebe, takhle k té Olympii, takže vidím, že s tou Olympiou nic udělaný tady nebylo. Ale zatím to není zas tak potřeba, ta Olympia je tady
relativně pěkná, ale třeba nám tady chybí zastávka Modřice Olympia Jih, která leží jenom ve směru, když jedete jakoukoliv linkou z Olympie, z té konečné, tak ještě tady právě obsluhujete zastávku Modřice Olympia Jih, která se nachází cca někde v těchto místech, tady za tou zatáčkou. A ve směru ale do Olympie, tak ta zastávka právě neexistuje, takže jo, tady někde takhle vlevo, tak by se měla nacházet správně ta zastávka Modřice Olympia Jih, tak to nám tady taky chybí. Jinak to je reálně udělaný, tolik aut tady je prostě každý den, celý den. Ty lidi tady úplně šílí z těch obchodů, jako jo. Tak a my tady objíždíme takhle hezky celý ten areál, až tady právě k té zadní části. A tady máme samostatný ostrůvek. Samostatný ostrůvek právě pro linku 78. Já teda si nepamatuju, jestli ta 78. To na to se jenom podívám. Kde máme výstup? Pauza, tady ta 78. No já si myslím, jo, že my prostě vyhazujeme lidi tady, protože ona někde tady je výstupní zastávka, ale já si myslím, že ta 78 vyhazuje lidi právě tady na tom ostrůvku. Tohle je ostrůvek speciální pro linku 78 mimochodem. No. Tak. Zastávka Modřice Olympia. Tak, máme teda tady naši konečnou zastávku. Já takhle ještě zavřu dveře a pojedeme dozadu na odstavné parkoviště pro autobusy, který je tady taky udělaný, takže ať ho vidíte. Myslím si, že minule, když jsme právě jeli linku 78 do Židenic, tak to odstavné parkoviště, z něho jsme vyjížděli, pokud se nemýlím. Jinak někteří řidiči tady parkují a i tady na tom... trošku jsem najel. A obrubník tady parkují a i takhle vlevo, jakoby v protisměru. Což by se asi úplně nemělo, ale prostě tady někteří parkují. Tak, tady máme už v realitě třeba teďka Pepko, místo toho Aska. To Asko tady myslím si, že už není. Tak, a my se tady takhle otočíme, takhle doleva, tady odbočíme. A dostaneme se teda na to odstavné parkoviště pro autobusy, který je samozřejmě v realitě zase udělaný maličko jinak, ale aspoň tady nějaký je, takže aspoň nějaký pozitivní body tady za to autor takhle schytá. Tak, máme zabržděno, takhle si otevřu přední dveře, ještě si zabrzdím ruční brzdou, vyřadím, takhle hezky zasnu ten motor a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme na konci dnešního videa, ještě jsem teda zapomněl zmínit jednu věc, kterou jsem na tom modelu jakoby upravil, tak vidíte, že tento autobus má mlhovky, ale jsou to pouze textury mlhovek, ty mlhovky nejsou funkční, takže na to bych chtěl taky upozornit a to je asi tak jako jediná věc, na kterou jsem zapomněl a doufám, že, nebo aspoň doufám. Ale teda tohle je můj nový repaint, máte ho teďka už dole v popisku na stažení, takže se určitě stáhněte, pokud vlastníte to DLCčko právě s těma Urbanwayama. A doufám, že se vám dnešní video líbilo, za mě jsme vychytali všechno důležité, to znamená nová verze téhle mapky s novým hlášením, který je úplně parádní. Tady jsem vám představil můj nový repaint právě na ten Urbanway, takže si myslím, že úplně parádní a z dnešního videa mám fakt radost. Tak jo, takže ještě jednou díky moc za sledování, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.